Takže jo, jestli teda už fungují snad ty reproduktory, tak já začnu. Takže kolega už mě představil, a jenom ještě dodám, že jsem z katedry filozofie a dějin přírodních věd, konkrétně teda z laboratoře evoluční biologie, kterou vede pan profesor Jaroslav Flegr, a jsem jeho doktorant. Takže začneme, když tak. Jo. Takže adaptace, asi jako většinu lidí, rozhodně většinu biologů napadne jako ten prvotní význam adaptace jako přizpůsobení se prostředí a jako primární důvod toho, proč na Zemi máme tolik různých druhů organismů. A tak jako neuvěřitelně, jak velkou druhovou bohatost i tak velkou tvarovou bohatost. Tady jsem si dovolil dát ten obrovský strom života, kde vidíme jako nejenom od nějakých prvoků přes bezobratlé rostliny, obratlovce, houby. Tady vpravo jsem vybral ty mnohobuněčné živočichy a tak. Takže v podstatě, kdybych jako tady nechtěl být nějak provokativní, tak bych mohl zakončit teďka tu přednášku, jakože adaptace je to jako nejdůležitější, co se v přírodě děje, a jako proto ta příroda vypadá tak, jak vypadá. No ale protože jsem se rozhodnul být trochu provokativní a představit něco z toho, co u nás děláme, tak jsem tady zařadil to, že jako třeba to tak vlastně vůbec není. Třeba jsou důležité i úplně jiné mechanismy a jako i mechanismy úplně protikladné. A třeba jako některé z nejzajímavějších, možná dva z úplně nejzajímavějších evolučních fenoménů vůbec, vysvětluje naopak neadaptabilita nebo nějaká snížená adaptabilita. To konkrétně existenci pohlavního rozmnožování a existenci vůbec nějakých jako komplexních forem života na Zemi. No a právě jako tyhle dvě zajímavé věci vyplývají z teorií zamrzlé plasticity a teorií zamrzlé evoluce, které formuloval pan profesor Flegr, a teď jako je u nás rozvádíme, a o těch vám něco povím dál. Ještě teda se k tomu váže taková druhá zásadní otázka, jestli vůbec je třeba vymýšlet nějaké další evoluční teorie, jako není to zbytečné, není jako ta evoluce už dobře popsaná prostě v rámci toho neodarvinismu, který se, když vidíme nějaký ten dokument v televizi nebo čteme nějakou tu popularizační knížku, zdá tak prostě dobře podpořený úplně ze všech hledisek, naprosto jako dostačující, a proč myslet něco navíc. No, ono to tak zdaleka není. A kolikrát se to zjednodušuje až víc, než je zdrávo. Dokonce už i jako do toho mainstreamu začínají pronikat takové ty jako pochybnosti a úvahy o tom, jestli není potřeba nějak jako zásadně upravit tu naší evoluční teorii schnující, zavést nějaké třeba nové mechanismy a tak. Dokonce vyšel tomu nedávno, tuším, že minulý rok, tenhle veliký polemický článek v Nature, Does Evolutionary Theory Need Rethink? Je to pozoruhodné, jako, že to je řazené jako by ty dvě argumentace, jako potřebuje, nepotřebuje, a v podstatě obě ty strany jako argumentují prakticky stejně, akorát, že každá dojde jako k úplně jinému závěru. Že ta jedna strana řekne, že je sice spousta různých evolučních mechanismů, které jako jsme objevili v posledních letech, jsou nějak zvláštní, důležité, ale že je v klidu můžeme zahrnout do té evoluční teorie, jakoby té metateorie, nějaké té syntézy, kterou už máme teď. No a ti další říkají, no ale jako to jsou už tak důležité věci, že ji musíme nějak zásadně přeformulovat a upravit. Takže jako opravdu se o tom vedou diskuze, zřejmě jako má teda nějaký smysl hledat ty nové různé evoluční mechanismy, ty další teorie, a pokusit se hledat nějakou novou syntézu. Ale aby jsme si teda ukázali, v čem, jako, jaký je teďka ten mainstream a jaké jsou ty nové teorie a v čem by mohla být ta doplnění, tak si musíme ukázat něco z historie evoluční biologie a vůbec si ukázat, jako, v čem teďka spočívá ten hlavní proud. No tak já jsem vynechal nějaké ty jako předdarwinovské myslitele, protože to už zase by bylo asi nad rámec téhle přednášky, ale řekněme jako to evoluční myšlení, jako to prostě gro, začíná s Darwinem a darwinismem v druhé polovině 19. století. Nebudu tady rozebírat teďka dopodrobna na tyho teorie. Důležité je, že prostě postuloval ten přirozený výběr, selekci, že málo kdo ví, že ve své době jako on neměl třeba nějakou jasnou představu o genetických mechanismech, jak probíhá dědičnost, jak jsou kódované ty znaky, jestli je to měkká nebo tvrdá dědičnost, třeba jestli se v těch potomcích nějak mísí ty znaky, nebo jestli jsou tvrdé. To pak Mendel objevil, že právě jakoby, jsou tvrdé, že se nemísí. A tak dále. Takže jako důležitá je ta pluralita evolučních mechanismů.
ve své době jako i u Darwina nalezneme třeba spoustu těch lamarckovských mechanismů a všeho možného, co jakoby pak do té úplně jako samotného hlavního proudu toho neodarwinismu nespadlo. No a další důležitá věc je darwinismus jako světonázor, protože v té době opravdu vznikly i ty různé formy sociálního darwinismu a přelil se prakticky jako do všech druhů učení a věd, včetně jako psychologie a nejrůznějších humanitních věd a tak dále, až jako z toho začali být lidé trochu unavení a narazili na spoustu jako slabin jeho. A to ne, že by to bylo z nějakých jako pozic, řekněme, kreacionismu, ale i z čistě vědeckých pozic, třeba to, že nemůže dobře fungovat, když se mísí ty znaky v těch potomcích. Takže na přelomu století nastalo období, kterému se anglicky říká The Eclipse of Darwinism, nebo česky prostě zatmění darwinismu, kdy zrovna v něm nebo na jeho konci působil Emanuel Rádl, jeden z největších českých biologů a historiků biologie, zakladatel naší katedry taky, který v tom svém opus magnum prostě o historii evoluční biologie, o historii biologie napsal, že darwinismus je mrtev, že prostě jako ne evoluce, ale jako že ten darwinismus samotný jako to nevysvětluje. No, jenomže i když se v tady té době mohlo zdát, že jako nastoupí jiné evoluční teorie, a to byl třeba mutacionismus, nějaký saltacionismus nebo neolamarkismus a další, tak jako možná k podivu tomu tak nebylo. A naopak ze všech těch dílčích proudů, do kterých se ta evoluční biologie rozpadla, převládnul neodarwinismus. A s tím se váží taková jako trošku problém, jak ho definovat, protože jako neodarwinisté se označují už Alfred Russel Wallace jako současník Darwina a August Weismann, který žil na přelomu století, kteří jakoby přímo navázali na Darwina a akcentovali tu roli toho přirozeného výběru. Ale to je taková jako první generace těch neodarwinistů. Důležité je potom zakomponování poznatků právě Johanna Gregora Mendla, který objevil tu tvrdou dědičnost, tím umožnil spojení právě s tím mutacionismem, že mutace jakoby změny těch neměných alel jsou jako základem toho evolučního vývoje a tak dále. Později spojení s genetikou, evoluce se začala popisovat jako nějaká statistická populační genetika, ne už prostě nějaký ten popis jako s pluralitou všech těch mechanismů, ale zacílení se vyloženě na ten přirozený výběr. Potom jako ta evoluce samotná je změna zastoupení neměných alel v genofondu populace, jsou ty neměné alely podle Mendela. No, a ty změny nastávají právě jakoby mutacemi v těch jednotlivých alelách. No a co je trošku matoucí, tak jako neodarwinismus se označuje potom i jako ta druhá generace těch vědců, kteří právě jako zakomponovali ty poznatky, které jsem teďka zmínil, spojili tu evoluční teorii s genetikou a prostě dalšími těmi směry začátku století a vytvořili později, ještě by se tomu řeklo moderní syntéza. Ty dva termíny se někdy směšují, ale někdy je lepší je oddělit, ale v podstatě je to, jakoby bychom mohli říct to samé, co ta druhá generace toho neodarwinismu. Ti dále ještě připojili další zajímavé a zásadní poznatky, jako třeba existenci genetického driftu, že ne všechny alely, ty varianty těch genů, jsou pod nějakým selekčním tlakem, naopak v nějakých omezeně velikých populacích, a to jako naprostá většina populací je nějak omezená, můžou být selekčně neutrální, může se vlastně jejich osud řídit náhodou, většinou tím, jaké zastoupení měli původně v té populaci. Když měli jako velké zastoupení, tak převládnou, když malé, tak jsou naopak eliminovány. Další naprosto zásadní věc byla, že to jsou ty jako 50. léta objev té molekulární podstaty genomu a vznik molekulární biologie a všechny fenomény s tím spojené, popis třeba nějakého draftu, že už jenom kvůli tomu, že jakou strukturu má ten genom, tak když působí selekce na nějaký jeden gen, na tu jednu alelu, tak se můžou svést zároveň ty alely, co jsou jenom blízko na tom genu jí, prostě do těch dalších generací, i když by třeba byly selekčně neutrální, nebo by byly úplně škodlivé. No ne nějak zásadně, to by jako třeba zemřel ten organismus, když by byly letální, ale když jsou třeba jenom mírně škodlivé, tak se můžou takto svést. Byla popsána důležitost genového toku, že vlastně ty populace jsou nějak jako geograficky rozmístěné a putují migranti mezi nimi a přenáší ty geny mezi sebou a vlastně na úrovni těch populací je nejzásadnější jako přísun evolučních novinek právě tím tokem, ne nějakými mutacemi a tak dále.
To souvisí jako s akcentováním důležitosti ekologie, paleontologie a dalších věd a vznikla takhle jako, jsem se to podařil jako pokusil zdůraznit opravdu ta jako moderní syntéza, kde na základě té molekulární biologie byl popsána úplně jako celý komplex všech těch mechanismů a zdála se evoluce nádherně vysvětlená. No, jenomže, jako, jo, ještě teda jako si shrneme trochu ten mainstream, aby nám bylo jasné, jako v čem potom jako má nějaké nedostatky. Takže zásadní jsou nějaké ty mutace, selekce nebo přírodní výběr, drift, draft, genetické tahy, genetický tok, ten přirozený výběr, který popsal už Darwin, vybíráme z jedinci, kteří se liší ve fenotypu, který je kodován jejich genotypem, následkem mutací v těch, které kódují znaky, které přímo kódují znaky, jak si představoval ten Mendel, že třeba nějaký jako znak, já nevím, pro žluté hrášky a pro svraštělý povrch těch hrášků a takhle. Ti nejschopnější jedinci, a fitness byla jako zvláště v počátcích definována tak, že jsou to ti, kteří splodí nejvíce potomků, to už David Štorch tady zmiňoval ráno, že to je taková opravdu naivní chápání té zdatnosti, ale jako pro zjednodušení v těch modelech jako skutečně jako to má svoje opodstatnění. Tak ti nejschopnější s nejvyšší fitness, nejvyšší biologickou zdatností zanechali nejvíce potomků a druh se tak vyvíjel, no, protože přežívali právě ti nejschopnější. A ti, co byli méně dokonale přizpůsobení, tak nezanechali tolik potomků nebo žádné a prostě jako vymřeli postupně. Pozitivní mutace, ty, které prostě zlepšovaly tu fitness, jsou fixovány, negativní eliminovány. Evoluce je tedy gradualistická, ten druh se mění neustále, pořád. Jako můžou nastat nějaké speciace, samozřejmě, že vzniknou dva druhy, ale může nastat taky to, že třeba ten jeden druh se vyvíjí v čase a nastane nějaká jako filetická speciace, že když se podíváme před několika miliony lety a teď, tak se z něj stal nějaký nový druh a nemusel jako nic vymřít, prostě se jenom změnil. A potom samozřejmě jakoby ty mechanismy popsané později v rámci té moderní syntézy. Hlavně v těch malých populacích hraje velmi důležitou roli i ten genetický drift. Důsledkem té molekulární báze dědičnosti je existence toho driftu a tahu a za reálných okolností hraje velmi důležitou roli populační ekologie toho druhu. Že musíme vzít potaz i nějak, jak je to strukturované, třeba tyho populace a tak dále. No a tady by se jako řeklo teďka, že v podstatě jako je dokonalá ta teorie. No, ale to jako jsme vynechali ty některé zásadní nedostatky. První generace těch komplikací už jako si jí byli vědomi ty samotní tvůrci té moderní syntézy zhruba od těch 50. let, ale většinou to bylo nějak pozaděné a výrazně si ty nedostatky začaly akcentovat až v těch 70. a 80. letech. No, zřejmě nejzásadnější je taková jako oživení toho původního problému s tou měkkou dědičností, který jakoby se zdálo, že ho vyřešil ten Mendel s tím, že řekl, že ne, že ta dědičnost je tvrdá, jsou ty jednotlivé alely, které kodují ty konkrétní znaky, které se dědí prostě neměné do dalších generací. No, on je to ale problém. Hlavně u pohlavních organismů, protože u nich se nedědí fenotyp jako vzhled toho těla, ale genotyp, ty geny, a protože jako vzniká další generace pohlavním rozmnožováním, tak je ten genotyp namíchaný po polovině od těch obou rodičů. To znamená, že jako, i když ti rodiče jednotlivci byli jako zdatní, a oni museli být zdatní, protože se dožili toho reprodukčního období, jako když by byli nějak neživotaschopní, jak by zemřeli. Tak ale najednou jejich potomci mají napůl ty geny od těch rodičů, najednou ten jejich genotyp se nějak jako rozpouští a do dalších generací jako se nepředává tak dokonale. No a to zdánlivě řeší genocentrický pohled na evoluci, jehož jako pozdní verzí a takovou nejznámější je ta teorie sobeckého genu od Richarda Dawkinse, ale jako svým způsobem už na to narazili i ty další jako velmi významní výzkumníci té moderní syntézy jako Ernst Mayr, Slalom Knight, hlavně George Williams a William Hamilton a další. A vlastně jakoby ten problém se překlene tak, že se řekne, že jako jednotkou selekce není teda ten celý organismus, ten jedinec, ale vlastně ty jednotlivé alely, ty geny, které se nemění, které jsou uvnitř,
ty jsou teda jakoby ty, těmi základními agents evoluce a oni si vlastně jenom jakoby ta těla vytváří jako nějaké vehikly, které prostě jako zajišťují jejich přenos do dalších generací. Ale to jakoby ty entity, které mají jako zájem na tom svém předávání, jsou ty jednotlivé geny. No, na první pohled to je jenom taková jako řečnická variace na to původní, že tím agenci ten organismus. I Richard Dawkins původně snad v tom prvním vydání sovětského genu říká, že to je jenom takový jako lepší popis prostě té klasické evoluční teorie, ale je pravda, že v určitých situacích to dává jako jiné predikce a opravdu to je jako svébytná teorie. Tak dobře, jako genocentrický pohled na evoluci, i když v současnosti jako bývá zase jako jeho rola docela snižována, tak řekněme ještě 80. jako 90. léta, dobře, jako mainstream se s tím dokáže ještě vyrovnat. No, další veliký problém je ta problematizace chápání biologické zdatnosti, což říkal už David Storch. A to nejenom kvůli tomu, že existuje nějaká, jakoby, že ne v každé situaci je ideální zanechat co nejvíce potomků, ale že je důležité, aby i ty jako potomci měli další potomky. Právě to, co vyplývá třeba z té RK selekce, nějakých těch slow fast strategií a tak. Že za určitých situací je výhodnější, když mám jednoho nějak dobře vybaveného, velmi schopného potomka, kterému dám co nejvíc zdrojů, aby se dožil dospělosti a budou podporovat. Zatímco za jiných okolností je lepší mít obrovské množství potomků, třeba i za cenu toho, že já sám zemřu, když je produkuju jako nějaké ty jako mikroorganismy, a kteří třeba naprostá většina z nich zemře, ale aspoň někteří se uchytí. Takže jako je tam určitá kontextová závislost. No ale to není jako to, ten jediný problém. Dalším problémem je frekvenčně závislá selekce, že u těch jednotlivých alel nemůžeme za celé řady okolností říct, jestli sami o sobě jsou prospěšné nebo neprospěšné pro ten organismus. Takový jako opravdu profláklý případ je ta alela pro srpkovitou anémii v rovníkové Africe, která sama o sobě jako snižuje životaschopnost toho nositele, protože on má nějaké problémy, i když je heterozygot, že má jednu jakoby zdravou alelu pro ten hemoglobin, jednu tu, co nese mutaci pro tu srpkovitou anémii. No ale jako tragédie nastává, když zdědí obě ty recese ale nefunkční, protože to je už skutečně úplně neživotaschopný a naprosto většině případů zemře. No jenomže zároveň jsou ty jedinci, kteří nesou alespoň jednu tu alelu pro srpkovitou anémii, velmi odolní k malárii, která jako u nich není zdaleka tak fatální ta nemoc a nemusí se třeba ani nějak jako projevovat výrazně. Takže tam proti sobě působí dva jako silné selekční tlaky a protože ti heterozygoti, kteří mají jednu zdravou a jednu alelu pro srpkovitou anémii, nemají příliš sníženou životaschopnost, ale zároveň jsou výrazně odolnější k té malárii, tak najednou jako mají velikou výhodu v té populaci a v určité frekvenci se tam tedy ta alela pro tu srpkovitou anémii udržuje. Když by příliš stoupla, tak jasné, že by si často vyštipovali ty recesivního mozikotí, ty neživotaschopně umírali by. A když by se nevyskytovala vůbec, tak jako zas by tam ta malárie byla daleko škodlivější, takže v určité frekvenci se udržuje, no a to je právě ta frekvenčně závislá selekce. Tu nemusíme hledat jenom na úrovni těch jednotlivých alel, ale můžeme ji najít třeba i na úrovni toho jako celého druhu nebo těch jednotlivých organismů. No například, když se ty jedinci toho druhu můžou uživit různými zdroji potravy, tak se jeden může specializovat na jeden zdroj, druhý na druhý zdroj a třeba podle toho, jak se v čase mění zastoupení těch zdrojů, tak se mění i frekvence těch jednotlivých nějakých morf třeba toho organismu. Takže dobře, jako se selekcí to je složitější a ono to je ještě jako daleko složitější než ta samotná frekvenčně závislá selekce, protože John Maynard Smith a George Price si uvědomili, že to, co teorie her vyzkoumala pro lidské interakce v lidské společnosti, vlastně platí i pro ty evoluční, pro ty interakce těch organismů mezi sebou a vlastně pro tu jejich evoluční dynamiku. Že není za řady okolností, no prakticky vždycky, důležité mít tu úplně jako optimální strategii, ale dosáhnout nějaké evolučně stabilní strategie. To právě vychází z té teorie her. Na čem bychom si to mohli přiblížit? No, takový opravdu jako známý model je ten model holubice a jestřába, kdy si představíme nějakou jako idealizovanou populaci, kde žijí jenom dva druhy, jeden druh je ta holubice, jeden jestřáb. Když se dvě holubice potkají nad kusem potravy, která se nějak náhodně vyskytuje v tom prostředí, tak se oni vždycky rozdělí, jo? Bez problémů, žádný konflikt. Když se tam potkají dva jestřáby, tak se vždycky o ten kus potravy poperou, odnesou si jako nějaké zranění a tu potravu vyhraje jenom ten, který jako
vyhrá ten souboj. No a když se nad kusem potravy potká ta holubice s tím jestřábem, tak jestřáb prostě tu mírovnou milovnou holubici rovnou zaženou a ustoupí a on získá všechnu tu potravu. No, na první pohled by si člověk řekl, že jako asi podle jeho nátury, jako že bude výhodnější být buď jako tím jestřábem a přeláhnout samý jestřáby, nebo tou holubicí. No, ale ono jako není výhodné být ani jedním, respektive se tam ustanoví určitá váha podle toho, jaká je odměna z toho jednoho kusu potravy a jaká je cena toho souboje, prostě jak těžká zranění si odnese ten jestřáb. No a ta rovnováha je určitá frekvence holubů, těch holubic oproti jestřábům. Ta se může vychylovat, jak jsem říkal, podle toho, když se mění ty dvě konstanty, nebo třeba, když bychom začali střílet všechny jestřáby, tak by se to samozřejmě vychýlilo ve prospěch těch holubic, holubice by převládly, ale jakmile my bychom je přestali střílet, přestali bychom tam dělat ten umělý výběr, tak by se ta rovnováha vrátila zpátky do toho původního bodu. No a jako důležité poučení je nejenom, že jako v podstatě nějaká ta frekvenčně závislá selekce, která tady je jako oboustranná, nejenom pozitivní nebo negativní, ale i to, že když dosáhne ten systém nějakého toho evolučně stabilního stavu, té evolučně stabilní strategie, tak už nemůže v něm převládnout nějaká jiná další minoritní strategie, byť by třeba krátkodobě mohla být daleko úspěšnější a zdála by se optimální. Prostě jakmile dosáhne ten systém jednoho toho stavu evolučně stabilní strategie, tak už nemůže být nabouraný nějakým dalším systémem, to je podobné jako v té teorii her. Takže vlastně se tam udržuje jenom jako dynamická rovnováha těch už jako přítomných, ale případně tím minulým příchozími si jak vychýlí, ale vždycky rovnováha. No, další jako z těch problémů, co se objevily, je punktuacionalismus a ten na rozdíl jako od těch předchozích, které byly nějak teoretické, tak tenhle ten je jako velmi z praxe odvozený. A to, že Stephen Jay Gould a Nils Eldridge si všimli, že v paleontologickém záznamu málo kdy nacházíme takové ty plynulé řady vývoje organismů, že bychom si řekli, jako, a tady jako byl malý kůň a o pár generací o trochu větší a tak krásně se nám to postupně vyvíjí až k tomu našemu. To jako v paleontologickém záznamu prakticky nikdy není. Tam vždycky nacházíme už jakoby oddělené hotové druhy, žádné jakoby ty průběžné mezičlánky nebo jenom extrémně zácně. A není to jenom tím, že by byl tak jako fragmentovaný ten paleontologický záznam. Ono to tak funguje i třeba u některých mořských druhů, u kterých je jako velmi kompletní. Takže jako záhada, proč to tak je, oni to popsali, navrhli proto několik možných vysvětlení, využívajících třeba i různé jako minoritní teorie, které formulovali ty jako velikáni té moderní evoluční syntézy, že třeba při té speciality nastávají nějaké jako zvláštní jevy, které můžou způsobit, že se ten organismus víc rozrůzní a tak. Ale jako důležité je, že žádná z těch teorií jako to nevysvětluje úplně dokonale a ten fenomén jako zůstává, že prostě v přírodě ty druhy vznikají jakoby náhle a najednou se rozšíří na celý ten areál výskytu. Daleko více to odpovídá tomuhle způsobu. No a další věci, že byla třeba akcentována makroevoluce, nějaké třeba jako velké evoluční trendy, jako typu toho, že organismy se třeba v průběhu evoluce zvětšují a jako další. Začalo se to opět zkoumat, většinou takové ty fenomény, na které se zapomnělo se vznikem té moderní syntézy a akcentování toho přirozeného výběru a soustředím se jakoby na tu mikroevoluci, na ty procesy na úrovni populace, tak se to teďka najednou vrací, třeba i jako zásluhu toho Stephena Jay Goulda. Začíná se mluvit o druhovém výběru a vůbec výběru na jako jiných úrovních než je ten jedinec, že jako do těch jiných úrovní by spadala i ta úroveň těch jednotlivých alel, teda ten sobecký gen, nějaká evoluční omezení, o kterých to mluvil David a další. No, všechny tyhle ty věci se za cenu jako jistých obětí a prostě jako ústupků z některých těch postulátů té moderní evoluční syntézy podařilo s ní jako víceméně sloučit. Takže by se ještě řeklo, jo, je to jako nějaká rozšířená ještě moderní evoluční syntéza, jsou to nějaké třeba výjimky, které jsou jenom někdy a podobně. No, ale oni jsou ještě další problémy, které jsou úplně jako zásadní a neřeší je ani žádný z tady těch jako modelů, co navrhli ti první lidé, kteří to problematizovali. Ty problémy nastávají hlavně u pohlavních druhů. U těch nepohlavních jako není větší problém, protože u nich se skutečně dědí ten genotyp, takže se jako rozdělí na dva, prostě nějakým nepohlavním rozmnožováním a může u nich probíhat ta evoluce tím darwinovským mechanismem, prostě jako nějakých malých změn a jako není žádný velký problém. Ale problém je u těch pohlavních druhů. V čem spočívá? No,
Začíná to s pleiotropií a epistází. Ono to není jako s tím kódováním znaků fenotypu zeleka tak jednoduché, jak si představoval Mendel. Ono to většinou, nebo ona prostě většině případů není tak, že by jeden gen kódoval jeden znak, jako že bychom měli jeden gen pro žluté hrášky, jeden gen pro zelené hrášky a tak. To je jako nemístné zjednodušení. A ono jako v podstatě, jak se to učí, je to strašně zjednodušení a i sám jako Mendel si musel vybrat tu konkrétní rostlinu, ten hrách a ty konkrétní znaky, aby mu to tam vyšlo. A ještě si říká, že ta statistika byla jako nějak poměrně nekorektně udělaná, takže jako ono je to spíš výjimkou, když to funguje tak, jak to Mendel popsal s touto dědičností. Na prostečním případu totiž jeden gen ovlivňuje mnoho znaků v tom organismu. A to je jako poměrně logické, jako že nějaké různé strukturní bílkoviny, třeba nevím, třeba keratin nebo cokoliv se vyskytuje na mnoha místech organismu a hraje to různou roli. I třeba úplně nečekanou. No a dalším problémem je epistáze a to, že jeden znak je vždy kódován mnoha různými geny. No, to taky jako na tom není nic překvapivého. V podstatě jenom ty nejjednodušší znaky můžou být kódovány jedním genem, tak jak jste představil ten Mendel, a ve většině případů to jsou nějaké jako ztráty, že ten gen je zcela nefunkční. Třeba nevím, že je albín ten organismus, protože si nedokáže syntetizovat nějaké to barvivo. No ale jako, když si vezmeme nějaký znak jako třeba nějakou kost nebo prostě jako oko, no tak je logické, že to bude jako orchestr nejrůznějších genů, které se podílejí na jeho vzniku. Takže dobře, jako je to určitě problematičtější než v těch jednotlivých modelech, je to problematičtější než říkal Mendel moderní syntéza, ale ještě tohle to by jako šlo za cenu ze složití těch modelů a tak tam zakomponovat. Jsou na to nejrůznější studie, které říkají, že třeba jako to ovlivňuje adaptabilitu těch organismů, nějakou schopnost se přizpůsobovat tomu prostředí, ale jako ne zásadním způsobem. Co jí ovlivňuje už jako výrazněji, je právě ta frekvenčně závislá selekce a evolučně stabilní strategie. No právě když se objeví nějaká jako ta výhodná alela, tak ta tradiční teorie, ten mainstream by čekal, že když je fakt výhodná, tak se jako rozšíří a všude převládne. No ale podle jako teorie evolučně stabilní strategie ona nepřevládne. Ona je v určité frekvenci s jinými alelami, které jsou výhodné třeba za jiných okolností a udržuje se v té populaci dlouhodobě. To se nemusí týkat všech těch alel a třeba se to týká jenom menšiny. Typicky třeba těch, které se účastní nějak té imunity, jako jsem říkal, té sepkovité anemie, nebo chování třeba u těch evolučně stabilních strategií. No ale problém je, že když existuje ta pleiotropie a epistáze, tak oni jsou ve vlivu na fitness jako provázány s těmi všemi ostatními alelami jako velmi složitě a ty znaky nevznikají nějak jako jednoduchým způsobem a vždycky, jakmile jsou do té sítě zapojeny nějak ty frekvenčně závislé geny, případně geny, které se účastní nějaké té evolučně stabilní strategie, tak jako už to je problém, je to jaksi jako ta síce jenom prohne jedním směrem, ale ne, že by se něco fixovalo a něco ztratilo. No a dalším jako velikým problémem je kontextová závislost vlivu těch jednotlivých alel na fitness, no protože ta jedna alela za přítomnosti nějakých jiných alel, těch ostatních, může třeba zvětšovat velikost organismu a za přítomnosti jiných alel, třeba těch samých nebo jiných genů, může zmenšovat velikost organismu. Je tam prostě nějaká kontextová závislost na tom. To je právě ten problém, proč nelze na vysvětlení těchto problémů použít tu teorii sobeckého genu. On si to asi do jisté míry uvědomoval i sám Dawkins, tak tam zmiňuje takový model těch veslařů, že sice ten každý gen jako jede sám za sebe, ale když si to představíme, jako že jsou nějaké jako veslici, jak oni mají v tom Oxfordu, že udělají na nich závody, tak když tam jsou nějaký jako co nejschopnější, tak samozřejmě to znamená, že jako když je ten průměr všech těch genů třeba jako, že jsou rychlí a že jedou všichni jedním směrem a že spolupracují a tak, tak je jasné, že bude mít i výhodu a jako přežije jako celek, nějaký jako ten vehikl, celá ta veslice. Zatímco když tam budou nějaký slabší v průměru ty geny, tak do toho cíle nedojedou. A když tam bude třeba jako jeden nějaký výborný veslař a ty ostatní veslaři slabí, tak jim to třeba nemusí pomoct, důležitý je právě ten průměr. No, ale ono právě jako z tohle vyplývá, že ve skutečnosti to může být tak, že jako tam bude třeba jeden veslař, který popluje jedním směrem a když uvidí jiného veslaře jednoho konkrétního, tak najednou začne pádlovat úplně jinam nebo zatáčet, anebo přestane pádlovat úplně, a nebo se tam úplně všichni jako porvou na té veslici a nebude fungovat vůbec. Prostě nejsou to jako čistě aditivní efekty těch alel, ale můžou se lišit do intenzity i do směru prostě podle přítomnosti těch ostatních. Takže ani to jako bohužel to nevysvětluje. No a aby toho nebylo málo, tak ona ještě existuje samozřejmě kontextová závislost těch jednotlivých znaků, kódovaných těmi alelami na fitness.
To je zase poměrně triviální věc, kterou si ale málo kdo uvědomí. Že jako znak, který u jednoho jedince může být jako velmi výhodný, třeba nějaké to obrovské paroží u toho jako statného jelena, který jako zažene všechny ty protivníky a rozmnoží se, může být naopak velmi nevýhodný u nějakého jako gracilního jedince, který pomalu to paroží ani neunese, ani kam nedojde a jako naprosto se vyčerpá, žádné potomky nezanechá. A to je jako přesně takový jedinec může vzniknout v té pohlavní populaci, protože se tam ty geny té matky a otce prostě jako namixují. Takže tohle, no a vystihuje to hezky ten vtip, který všude dá pan profesor Flegel, tak mi laskavě vysvětlí, k čemu jsou mi dobrý kolty proklatí nízko u pasu, když mám krátké ruce. Takže jako vidíme tady nějaký celý jako konglomerát problémů pro tu klasickou evoluční teorii u pohlavních druhů. A jak jsem už říkal, ani ta teorie sobeckého genu to nedokáže dobře vysvětlit, protože u pohlavních organismů se prostě nedědí ta biologická zdatnost. Ona se pokaždé nějak namíchá z těch vlastností těch rodičů. No, takže jako je to tak, že teda jako evoluce vůbec není, to jako neodpovídá tomu našemu pozorování, to naopak se zdá jako podle úplně drtivé většiny těch důkazů nějak probíhá. Ale asi jako probíhá nějakým jiným způsobem. Tak můžeme jako říct, a třeba spousta těch proponentů jako toho klasického neodarwinismu by řekla, že tyhle problémy, co jsem zmiňoval, jako buď vůbec nejsou, že jako to se v přírodě nevyskytuje, anebo když už by proto byly třeba nějaké doklady, tak jako, že to je marginální jenom u menšiny druhů, nebo jenom u některých genů a vůbec to není důležité. No, to je takové jako vysvětlení, nevysvětlení. Ono se zdá, jako, že to naopak jako důležité je a stačí, abych bylo pár a všechno se to prováže. No, další vysvětlení a já jsem se pokusil jako vymyslet teďka tak jako, kdybych nestudoval ty teorie, co studuju, jak bych to asi jako dokázal jinak vysvětlit, by byl nějaký vznik genové architektury. To se začalo řešit hodně v posledních letech, nebo řekněme zase, jako ono to vždycky má kořeny daleko v minulosti, třeba v 80. letech, ale hodně se to akcentuje až jako v posledním desetiletí nebo dvacetiletí a to, že nejsou ty geny zase nějak jako jednoduše jako plánek, prostě, že tenhle gen dělá to, tenhle ono, ale že existuje nějaká jako složitá genomová architektura, kde je spousta regulačních genů, jako třeba tady, bohužel omlouvám se, že to není čitelné, tady nějaké input-output geny, které sedí třeba mezi dvouma různými moduly té genetické sítě a zapínají je, vypínají je, různě regulují prostě v té expresi a vlastně tak jakoby odstíňují to, že jsou ty geny v těch jednotlivých modulech nějak jako provázané mezi sebou a je to taková jako kybernetická metafora, prostě jak ten organismus může fungovat. No, jako do jisté míry to jako vysvětlení sloužit může, ale jestli to nepřináší jako daleko víc problémů ještě než ty teorie, které budu prezentovat za chvilku, ta teorie zamrzlé plasticity a zamrzlé evoluce. Protože tohle jako narušuje ještě, bych řekl, možná víc předpokladů toho klasického evolučního mainstreamu, tak jako nejenom to, že jeden gen koduje jeden znak, kterou jako prakticky nikdo si už nemyslí, to jako ta revoluce v tom chápání genu už proběhla, ale že prostě mají klíčovou roli nějaké jako mutace třeba v těch regulačních genech a ne v těch genech kódujících znaky, což zase s tím nemusí většina těch výzkumníků souhlasit, že ty mutace nemusí být náhodné a to buď jako ex post, když se to vytřídí, tak vlastně jako organismy, kterým nastaly mutace v těch strukturních genech, tak zemřou a jenom jako nastává evoluce mezi těmi, které mají mutace v těch regulačních genech. No ale ona může být i jako ta nenáhodnost mutací už předtím, protože my víme, že v určitých částech genomu jsou mutační hotspots a tak dále, že tam nastává větší množství mutací, intenzivnější mutace a tak dále. No, nedej bože, že to není jenom mutacemi, ale že ten organismus nějak jako sám reguluje fungování té vlastní genetické sítě, což jako i proto máme doklady, třeba různé hormony a tak dále, signální látky. No a nebo další vysvětlení by mohlo být vznik individuálního vývoje organismu. To je takový, jako kdybychom šli ještě o krok dál od těch genomových sítí, že vlastně ta evoluce, a jde to ale aplikovat si myslím jenom na mnohobuněčné organismy už, neprobíhá u těch mnohobuněčných organismů jako vlastně, jak si představuje ta moderní syntéza, ale probíhá jenom na individuálním vývoji toho organismu, při té ontogenezi. Třeba tím, jak se načasují různé mechanismy. Třeba když v důsledku nějaké mutace jednoduché se bude déle exprimovat nějaký gen, třeba který určuje, že budou vznikat nohy nebo se bude prodlužovat to tělo, no tak vznikne daleko delší jedinec. To hrozně zjednodušuju, ale jako jenom například. A že vlastně jako a třeba tím, jak se prodlouží, tak tam nastanou potom nějaké jako kontakty nějakých jiných tkání a vyvinou se tam třeba nohy. A ty nohy už tam můžou vzniknout úplně bez jako mutace, jenom v důsledku toho, jak se vyvíjí ten organismus, ten jedinec, jak se dotýkají ty jeho tkáně, různé prostě ty pole morfogenetické tam jsou a tak. Takže jako taky možnost, ale to už je takové jako
hodně netradiční, když zase jako spousta lidí dneska, zvlášť těch proponentů Evo Devo, by to možná zastávala. Ještě teda jsem nezmínil, co je Evo Devo, to je takový jako jeden hodně moderní směr v evoluční biologii, který se zabývá právě souvislostí mezi evolucí a individuálním vývojem toho organismu. Že nestuduje jenom ty interakce těch alel nějak statistické, ale právě ten konkrétní vývoj. No a tyhle dvě vysvětlení by do něj opravdu spadly. To první takové jako, řekněme, mírné, to druhé opravdu jako drsnější Evo Devo. Až extrém by šel říct, že vlastně není důležitý ty neodarwinistické mechanismy nějak jako přírodní výběr selekce na úrovni těch genů, ale že důležité je prostě to, je ten vývoj toho organismu, jaké vznikají varianty toho organismu v důsledku toho vývoje, třeba že i za jiné teploty se může vyvinout prostě jiný organismus, protože to nějak jinak reguluje ten jeho vývoj. No a ten přírodní výběr už je jenom takový jako ten arbitr finální, který jako ty neživotaschopné odstraní a ti, kteří jsou jakž tak životaschopní, přežijí a nějak do další generací. A to už je opravdu jako takový extrémní pohled a myslím si, že oba jsou jako daleko extrémnější než právě ta teorie zamrzlé plasticity, kterou studujeme u nás. Takže jak se na to dívá teorie zamrzlé plasticity? No, ta postuluje teda, že nějaký zásadní rozdíl mezi průběhem evoluce u pohlavních a nepohlavních druhů. Ty pohlavní druhy právě těmi mechanismy, které jsem zmínil předtím, jako to pleiotropie, epistází, kontextovou závislostí, rivolál na fenotyp a znaků na fitness, frekvenčně závislou selekcí, evolučně stabilními strategiemi, takže udrží velmi vysoký genetický polymorfismus, že v populaci existuje od naprosté většiny nebo všech těch genů spousta různých variant, těch alel, které se dlouhodobě udrží v populaci. No a když na tu populaci začne působit nějaký selekční tlak a ona by se mu měla přizpůsobovat, tak jako zpočátku tomu tlaku odpovídá velmi dobře, protože tam má jakoby velké množství těch jednotlivých alel na výběr, prostě ty, co jsou vhodné v té konkrétní situaci. Takže jako populace se mu začne přizpůsobovat, ale bohužel postupně za dobu působení toho tlaku se ta odpověď selekční zpomaluje, až dosáhne určitého plato a dál se prostě vyvíjet přestane. Dostanou se do tak prostě ta síť se vychýlí těch jednotlivých alel do tak extrémních pozic, že už prostě se to třeba neslučuje s životaschopností organismu a tak dále. To vystihuje tady ten obrázek. Když začneme působit na ten organismus, tak zprvu odpovídá velmi rychle, dokonce rychleji než třeba ten nepohlavní, než by odpovídalo z té klasické neodarwinistické evoluční teorie, ale postupně se ta odpověď zpomalí a když přestaneme působit, tak se vrátí k původním hodnotám. To vrácení se je taky důležité, protože to značí, že se jenom nějak vychýlala frekvence těch alel v té populaci a ne, že se některé jako zafixovaly právě ty výhodné v té určité situaci. Když by to bylo tak, jak si představuje ten klasický neodarwinismus, tak by se tady fixovaly třeba ty pro větší velikost těla. No a když bychom přestali s tlakem, tak by zůstaly na té stejné velikosti ty myši. Případně, když by to nějak snižovalo jejich životoschopnost, třeba u těch myší, že by, já nevím, tam u nich bylo intenzivnější rakovinné bujení a tak, tak by se trošku snížily a tak a podobně, ale nevraceli by se na tu původní hladinu. Ale spousta experimentů, jako těch klasické genetiky, dokazuje, že to vypadá spíš takhle ta odpověď. No takže dlouhodobě se ten druh nachází v nějaké evoluční stázi, jenom krátkodobě může odpovídat na tu selekci. No a napovídají tomu ty provedené experimenty. Že ale jak z toho ven, prostě sice by krátkodobě ten druh mohl přežít, ale v dlouhém časovém měřítku, když by se nějak výrazně změnily ty podmínky, tak by byl odsouzený úplně k vymření a za chvíli by vymřeli úplně všechny pohlavní druhy. No, může se z toho dostat takovýmhle specifickým mechanismem, který souvisí se speciací. On totiž uvozovkách musí dosáhnout toho, aby se ty nově vznikající alely nacházely vždycky na stejném genetickém pozadí, aby vždycky měly stejný význam, tak jak si představuje vlastně ten neodarwinismus, a aby se tak mohli fixovat podle toho, jak je která prospěšná nebo není prospěšná a ten druh se mohl nějak definitivně změnit. No, ale toho může dosáhnout jenom za specifických ekologických podmínek. A to zejména při peripatrické speciaci. Když se oddělí malá část jeho populace, například oddriftuje na nějakém kusu dřeva nebo něčem na nějaký pustý ostrov, nebo třeba typicky jako malé hejno ptáků je při nějaké bouři třeba zaneseno na nějaký oceánský ostrov. No a důležité je, že to je malá populace, jak už jsem říkal, tak v té malé populaci má daleko významnější roli ten genetický drift. Většina těch alel, pokud nejsou opravdu jako s výrazně silným vlivem na fitness, tak je efektivně neutrální. No a řídí se i podle těch neutrálních pravidel, takže čistě náhodou. Takže po nějaké době, co přežívá v té malé populaci, tak se zafixují, eliminují určité druhy alel a všichni mají ten jeden konkrétní typ.
No, problémem je, že musí tu dlouhou dobu přežívat v malém počtu jedinců. To znamená, že naprostá většina takových populací brzo vymře, ať už působením nějakých environmentálních faktorů, nebo třeba tím, že si jako zafixují zrovna nějakou alelu, která jako jim snižuje zásadně životaschopnost. No, ale některé z nich, a ta evoluce má opravdu jako tisíce pokusů tady to zkoušet, takže jako jednou za čas se to stát skutečně může. Se dostane třeba na nějaký dobře uživný ostrov, kde nejsou nějaké zásadní výkyvy teplot, podmínek, kde nejsou nějaký predátoři, kteří by hned vyhubili, nebo paraziti, a jako velmi dobře se tam uchytí třeba něco jako invazní druh na nějaký pustý ostrov. No, a když se rozroste, tak najednou, když se zvětší tady populace, tak i ty alely, které v tom malém počtu jedinců byly efektivně neutrální, najednou neutrální nejsou, protože už tam nehraje tak velikou roli náhoda v té velikové populaci. Začne tam působit ten klasický jako výběr mezi těmi jednotlivými alelami, že jako nastane mutace, která změní tu alelu nějakým prospěšným způsobem, třeba že bude odolnější k nízkým nebo k vysokým teplotám, ten jedinec nebo jakkoliv si představíme, tak se může zafixovat. Protože na stejném genetickém pozadí zrušila se ta síť v tom předchozím období mezi těmi alelami, nejsou už provázané a může postupovat evoluce jako typickým tím neodarwinistickým mechanismem. V tomhle období už většinou jako nevymře, naopak jakoby to je takové to období, kdy nastává ta jako definitivní adaptace, ta změna toho druhu, nějaká výrazná fenotypová. No, jenomže problém je, že jak se hromadí ty výhodné změny, tak najednou tam začne se opět hromadit jako ta různost těch alel mezi sebou, začnou tam vznikat všechny ty procesy, které jsem zmínil předtím, jako třeba ta frekvenční závislost tribu těch jednotlivých alel na fitness, najednou se dobré mít tu jako alelu pro vysokou teplotu prostředí, zatímco za jiných podmínek pro nízkou teplotu prostředí a tak dále. No a ta síť se vybuduje znovu a po nějaké době, a tam to může být ten přechod třeba jako relativně příklý, se to zesíťuje všechno a ten druh se opět dostane do té elastické fáze, kde byl předtím, kde se nemůže nějak definitivně měnit, jenom reagovat na ty krátkodobé výkyvy prostředí. Že tímhle tím, teoreticky tímhle způsobem by mohly vznikat nové druhy a překonaly by tak všechny ty nesnáze. Tady jsem to jenom nějak shrnul, to, co jsem teď říkal. No a typický případ je právě ta kolonizace třeba těch oceánských ostrovů. Nebo další bychom mohli zmínit speciační exploze po nějakých hromadných vymíráních. Když dopadne meteorit třeba a vyhubí naprostou většinu těch populací a přežije jenom pár jedinců, kteří byli zrovna skrytí a nevím, nějakým skalním převisem, jedna nějaká malá populace, no tak najednou je to vlastně obdoba toho, jako kdyby se dostal na ten pustý ostrov a má to uživné prostředí sám pro sebe. Zřejmě to nemůže nastat v takových případech, kdyby se ta populace dlouhou dobu snižovala, takže jako asi nemůžeme čekat, že třeba kácíme ty lišné pralesy a zmenšují se tam ty populace, že by jako když dosáhnou určité malé hodnoty, najednou rozmrzly všechny a začaly tam vznikat nové druhy, tak to bohužel asi nefunguje. Protože když je zmenšujeme postupně, tak oni ty alely jakoby tam stále zůstávají. Jenom ubývá počet těch jedinců. Tam jde o nějakou jako tu abruptivní událost, že se oddělí malá část populace. No. A takže když jsme si to takhle hezky popsali, tak najednou vidíme, že ta dynamika evoluce prostě těch pohlavních druhů je nějaká úplně jiná. No a možná, ale to není jenom nějaká jako strašná nevýhoda těch pohlavních druhů, že se můžou měnit jenom za těch speciálních podmínek, které nastávají občas, ale možná, že ve většině případů jim to přináší naopak jako velikou výhodu. Ta výhoda možná může být až taková, že by to mohlo být vysvětlení právě existence toho pohlavního rozmnožování, které tohle jako všechno způsobuje. No a jako co je právě tou výhodou, v čem může spočívat ta paradoxní výhoda jako neodpovídat na selekci nějak dlouhodobě? No, právě v tom, že jako oni na ní můžou odpovídat na ty změny podmínek velmi rychle a přitom vratně. A jako možná většina prostředí na Zemi, zvláště jako na souši a v nějakém makroskopickém prostředí, opravdu možná jako je velmi proměnlivá v tom krátkém časovém hledisku, řekněme jako několika generací nebo třeba jedné generace, a opravdu se vyplatí jako si uchovávat ten veliký genetický polymorfismus, tu schopnost rychle odpovědět na tu změnu podmínek prostředí, ale zároveň nezafixovat ty geny výhodné v té konkrétní jedné změněné podmínce prostředí, abych ztratil všechny ty ostatní. Třeba když se najednou zvýší teplota prostředí, tak je velmi výhodné, že mám třeba nějaké efektivnější enzymy za té vyšší teploty prostředí a tak, mám vyšší zdatnost, můžu si ji přizpůsobit, zatímco nějakí jako chudáčci, co nejsou přizpůsobení té vysoké teplotě, tak jako umřou na nějaké přehřátí a tak. No ale zároveň je
velmi výhodné, když zároveň nezafixují tyhle geny a když se to prostředí zase ochladí zpátky, tak najednou v té populaci budou mít i ty geny výhodné za nějakých nižších teplot prostředí, které se zase rozšíří potom zápětí. Nepohlavní druh oproti tomu, a nepohlavní, jako, ať primárně, třeba nějaké jako bakterie prokaryota, nebo sekundárně nepohlavní druhy, jako známe třeba od plazmu, od ryb a tak, tuhle výhodu nemají. Oni se přizpůsobí těm konkrétním podmínkám, jak rychle to závisí na tom té genetické variabilitě. Ta, když si to zjednodušíme, je většinou nízká u těch nepohlavních druhů, takže se jednak přizpůsobují pomaleji, jenom vznikání těch nových mutací, klasicky, těm změněným podmínkám. No ale když si ty podmínky změní zpět do nějakého jiného směru, tak najednou zůstanou zoufale nepřizpůsobení. Zvlášť, když jsou ty podmínky rychlé, tak můžou i jako vymřít tady té situaci a je to pro ně naopak velká nevýhoda. No a k tomu se vážou ještě další výhody, třeba, že ten vysoký dlouhodobě udržovaný polymorfismus může být výhodný i v boji proti nějakým parazitům, kteří se přizpůsobí třeba na jeden druh toho imunitního systému a tak dále. Ty rychlé reakce na změny životního prostředí můžou být výhodné i v souboji s jiným druhem, nebo třeba nepohlavním klonem toho mého druhu. A vyplývá z toho tedy to, že pohlavní druhy mají výhodu v tom proměnlivém a velmi heterogenním prostředí, zatímco nepohlavní druhy mají výhodu v stabilním a homogenním prostředí. To jsme se i pokusili testovat, tady to je z mojí diplomky obrázek, to je trošku složitější, protože jsem se sice mezi organismy najdeme spoustu těch primárně nepohlavních prokaryot, nějaký bakterií a tak, a sekundárně nepohlavních, nejrůznějších, mnohomunějších živočichů, rostlin a tak dále, určitě, jako je sami znáte, třeba většina jako ostružiníků třeba, nebo maliny v našich podmínkách nepohlavních, pampeliška a tak dále. No jenomže oni, většina z nich, z těchto organismů, je nepohlavní jenom krátkodobě a možná jim to přináší nějaké právě jenom krátkodobé výhody, třeba v kolonizaci, ale dlouhodobě jsou odsouzeny jako k rychlému vymření a zdá se, že to tak fakt je. Ale pár z nich, a tady to jsou někteří z nich, jsou takzvaně starobylé nepohlavní, ancient asexual se tomu říká v angličtině, známí jsou zejména ty výhřníci Bdeloida, pijavenky, které jsou nepohlavní už miliony let a nějak jako s tím naučili dobře žít, vůbec jako nespěřují k žádnému vymření, jsou druhově bohaté, opravdu nepohlavní a na nich jsme mohli testovat tu teorii tak, že porovnáme se sesterskou pohlavní skupinou, tyhle starobylé nepohlavní a zjistíme, jako jaké prostředí preferuje ta pohlavní skupina a jaké prostředí preferuje tahle starobylá nepohlavní skupina. No a abych to nějak neprodlužoval, tak opravdu tady z toho testu nám vyšlo, že jako v naprosté většině případů ty starobylé nepohlavní taxony preferují to homogenější prostředí, jejich sesterské pohlavní taxony to jako heterogenní prostředí, takže to nasvědčuje spíš těm našim předpokladům. Tady jako hromáda textu, to vůbec nebudu číst, jenom na ukázku toho, jaké ještě další implikace a prostě zajímavé důsledky můžou plynout z té teorie zamrzlé plasticity, že dokáže vysvětlit celou řadu fenoménů, na kterých ty dřívější teoretické koncepty buď vůbec nedokázaly odpovědět, nebo se řeklo, že to je nějaká úplně jako pavida, že to neexistuje, a nebo že na to odpověděli jenom jako velmi, jenom jedna specifická teorie odpověděla na jednu specifickou otázku a třeba nebyla ani v souladu s těmi ostatními. Zatímco všechny tyhle ty fenomény jako dokáže poměrně koherentně vysvětlit ta teorie zamrzlé plasticity. No, ale já jsem říkal na začátku, že jako není zajímavá jenom ta teorie zamrzlé plasticity, ale i teorie zamrzlé evoluce, což jsou jako dva různé koncepty, které jsme teď jako vyčlenili a pojmenujeme zvlášť, i když je jednou z implikací té teorie zamrzlé plasticity. No, u ní vycházíme z předpokladu, že různé ty znaky zamrzají, jako dostávají se do toho poligenního stavu, kdy se nemůžou nějak jako definitivně změnit různou rychlostí. A k tomu rozmrznutí potřebují různou míru snížení toho polymorfismu. Jako když bude ve frekvenčně závislé selekci nebo v evolučně stabilní strategii ve vazbě s jinou alelou nějaká konkrétní alela, která je naprosto jako nutná pro životaschopnost toho organismu, no tak jako nemůže rozmrznout ani při nějakém jako tom období té peripatrické speciace. No, problémem je, že některé takové znaky zřejmě teda zamrzají i nevratně, protože by bylo pro ně nutné nějaké jako nerealisticky vysoké snížení počtu té populace, a nebo nějaká nerealisticky dlouhá doba přežívání v tom nízkém počtu jedinců, třeba při kolonizaci toho ostrova. Jako nemůžeme si realisticky představovat, že tam přežijí třeba jako 2000 let v pěti jedincích, nebo jako... To ještě by aspoň teoreticky bylo možné, ale jako nemůžeme si představit, že pohlavní druh tam přežije jako třeba i jeden rok nebo dva roky v jednom jedinci, to prostě už je jako odsouzen k záhubě. Takže
jako, takové znaky se zřejmě hromadí. A protože jako zase David mi tak nahrál dopoledne s tím jako tříděním z hlediska stability, tak jako jo, to jsou opravdu ty stabilní znaky, které se už nemůžou měnit. A protože to třídění jako z hlediska stability je fakt mrcha, tak v průběhu času se takové znaky jenom hromadí. Takže po nějaké době jako začnou naprosto převládat. Navíc ještě další věc, která taky jako úzce souvisí s tím třídením z hlediska stability, je, že genetická kanalizace, to když jsou určité znaky jako jištěné proti tomu, aby se za žádných okolností nemohly měnit, je vlastně velmi výhodná. Jako ta je nutná třeba i pro vývoj zárodku, jako třeba lidského zárodku, kdyby jako ten lidský zárodek nějak jako teratogenně ovlivnilo, když si matka dá čokoládu nebo když si dá kafe, tak jako by se nenarodili žádné životaschopné děti. Ale musí být nějak stíněný proti tomu vlivu toho prostředí a tak dále. Takže čím jakoby větší odolnost proti vlivu toho prostředí, ať jako vnějšího, nebo třeba těch genů té matky je, tak tím je to výhodnější, takže jako další selekční tak proto, aby se takové znaky hromadily. No a jako v evoluci teda dobře, jako začnou převažovat, až nakonec jsou tam jako samotné, že klady nevratně nějak snižují to svoji adaptabilitu jako v dlouhém časovém měřítku, třeba desítek, stovek milionů let. A jako znamená to tedy, že jako jednou skončí ta evoluce, je myšleno těch pohlavních organismů, že jako už se nebudou moci nějak dál vyvíjet, že se u nich nahromadí jenom všechny ty nevratně zamrzlé znaky, ty geny, genové dráhy a budou jako pasivně čekat na vymření. Jako oni nakonec asi zbydou nějací jako generalisti, co dokážou přežít za většiny podmínek, ale i ti jako nakonec jednou vymřou a co jako na tom světě přežijou jenom nějaká prokaryota, právě ty jako primárně nepohlavní organismy a bude to tu vypadat jako v nějakém proterozoíku, než vůbec jako vznikly mnohobuněčné organismy. A jako bude se čekat na to, až třeba jako jednou znovu vznikne nějaký jako pohlavní organismus a mnohobuněčný organismus a zase se rozjede ta evoluce na novo. No to asi ani to si nemůžeme představit, protože na Zemi trvalo asi 2 nebo 3,5 miliardy let, než vznikly nějaké první mnohobuněčné organismy, no a za 3,5 miliardy let Země už nebude obyvatelná, takže takový cyklus jsme si mohli projít asi jenom jednou. Že jako opravdu to je tak? No, je to takové jako naivní si to představovat, protože stačí, když se podíváme do té přírody okolo nás, tak to rozhodně nevypadá, že by se nějak jako nevratně snižovala bohatost těch organismů jako na první pohled, že by jako ubývali a prostě vymřeli, že by jsme v tom paleontologickém záznamu viděli, že jako ta příroda byla dřív o hodně bohatší než teď. Ale to zřejmě bude jako složitější a bude v tom hrát důležitou roli jeden zásadní fenomén. No, jak z toho ven, tak jako zase můžeme říct, že se může rozvinout nějaká komplexní ta genetická architektura, jako v tom předchozím případě, která umožní to, že evoluce bude prostě jako nakládat s těmi jednotlivými už jako neměnými drahami, které budou jenom nějak regulovány a tak. Jenomže to bohužel jako nám nedává otázku ani na to, jak to vznikne, ani kam to povede. Zase vzniká rozvoj té ontogeneze, jako v tom předchozím případě, taky možnost. No, ale co je zásadnější a co už říká ta teorie zamrzlé evoluce, že v tomhle případě můžou hrát úplně zásadní roli symbiozy a symbiogeneze, tak vznikla i třeba naše eukaryotická buňka, že nějaký předek té samotné buňky z domény archea podlehl symbioze se zástupcem bakterie, ze které vznikla mitochondria, vznikla tak naše buňka a případně vznik modularity a její hierarchický růst v čase. Tak jako, co znamená tahle zvláštní formulace, se pokusím vysvětlit teď. A v čem spočívá ten paradox jako číslo 2? No, že důsledkem tohohle nevratného zamrzání, které postuluje ta teorie zamrzlé evoluce, může být to, že se zvýšuje komplexita života na naší planetě a že vůbec možná vznikly nějaké ty zajímavé organismy, které jsou jako makroskopická, komplexní a mnohobuněčné. Tak. A nejdřív ta modularita a hierarchické zvyšování, to má charakter vždycky jako postupu na nějakou vyšší úroveň, já nevím, jak to prostě líb říct, jako nebo přeložit z angličtiny, nebo formulovat, že ty celky té nižší úrovně, které už se nějak nemůžou měnit, spolu splynou, buď jako nějaké dva různé, právě jako předek té mitochondrie a naší buňky například, nebo jako do lišejníku nějaká řasa s nějakou houbou, a nebo, že se nějak zmnoží ten modul té dané úrovně, třeba u nějakých prvoků, ta jedna buňka, vyvine se nějaká kolonie těch prvoků a začnou se regulovat ty jednotlivé buňky, jednotlivé celky jako nějaké už samostatné, málo proměnlivé celky nižší úrovně. Taková prostě hra jako s legem, že se regulují už jenom jednotlivé buňky a uvnitř zůstávají málo proměnlivé. To jsem teď vlastně říkal. Ta první případ tady
rozdíl mezi prokaryotickou buňkou, která je velmi jednoduchá, a eukaryotickou buňkou, kde jsou právě ty symbiotické mitochondrie. A kdo ví, jestli jako třeba v rostlinách je ještě symbiotický chloroplast, taky jako prokaryotického původu, a tady to je živočišná buňka. Možná jsou symbiotické třeba i bičíky, co říká Lynn Margulisová. Tak prostě je to nějaký jako zřejmě složitý konglomerát po symbiozách. No a nebo ta druhá možnost, tady jako známý válečku koulí Volvox globator, který jako se každý učí už na střední škole, že to je nějaká kolonie těch jednobuněčných zelených řas, která ale jako podléhá poměrně složitému životnímu cyklu, vytváří nějaké dceřiné kolonie a tak. A ty jednotlivé buňky, ty nebo části, zástupci té kolonie jsou už nějak regulováni tím celkem, prostě se přenesla ta individualita na vyšší úroveň. No, ale jako, co je na tom nejzajímavější, a tady už jako, to berte jenom jako hodně velikou hypotézu, takovou jako, že si to můžeme říct v nečtinách a prostě si o tom povídat, to není nic prokázaného, že možná se, nebo vyplývalo by z toho, že na té nové úrovni, právě třeba toho váleče, nebo nějaké jako tady kolonie typu třeba jako mořských hub, porifera, které jsou jako velmi jednoduché, to začne jako celý ten proces na novo, sice se nakládá s těmi jednotlivými buňkami, jako s celky můžeme regulovat a tak dále, no jenomže ten jako celek, jako celá ta kolonie, ten jedinec zase v něm ty znaky začnou nevratně zamrzat a zase on směřuje k tomu, že po nějaké době, mnoha milionů let, už není vůbec proměnlivý. No a jedinou cestou, jak z toho ven, je zase buď podlehnout nějaké symbioze, anebo zase zmnožit ten celek, jako by toho jedince zase na nějakou novou úroveň. No a je možné, že tohle jako nastalo v evoluci opakovaně. Já jsem si tady pokusil vytvořit takovou jako řadu, ale to je jako čistě orientační. To není jako, že by si ty organismy byly nějak blízce příbuzné. Jakože třeba zmnožením toho jednobuněčného prvka vznikla nějaká kolonie a potom ten, třeba ten houbovec, integrací toho houbovce a jakoby redukcí zase té jeho modularity, tím, že zaniklo to, že se nakládá s těmi buňkami jako s jednotlivými celky a naopak se jakoby zadrátoval jako ten jeden jedinec, nějaký třeba jako hlíst. Namnožením zase jako toho hlísta a tam už jako je na jiný si představit, že by se nějak jako z něj udělala kolonie, to už je spíš jako v rámci toho jeho genomu, jako třeba, že se tam namnožily nějaké úseky třeba pro ty jednotlivé články. Mohly vzniknout nějaký jakoby článkovaní předkové těch hmyzu nebo vůbec všech členovců. Zase nějakou integrací toho jako jednoduše článkovaného organismu mohl vzniknout nějaký zástupce tady jako toho blanokřídleho hmyzu, kde už ta článkovanost je v něm jako jenom velmi, velmi špatně poznat. Stejně jako o nějakou generaci jakoby tady toho hierarchického růstu, když byla ta článkovanost blbě poznat u toho hlísta. No a jako posledním krokem může být třeba to, když jako zamrzne i ten, že se utvoří nějaká jako kolonie tady těch blanokřídlých, jako třeba to známe ovčel nebo vos a tak dále. Že vždycky ta evoluce si najde nějakou cestu. No a důležité je, že vlastně tady ta teorie jako postuluje nějaký jako selekční tlak pro to, proč by měla v evoluci růst ta komplexita. Ono totiž z žádné jiné další teorie to nevyplývá. Jako rozhodně ne z toho klasického neodarvinismu nebo z té moderní syntézy, který jako se snaží spíš popřít různé ty evoluční trendy a tak. A řeklo by se asi, že to je čistě nějaký jako efekt zdi nebo jako náhoda nebo nějaká adaptace. No ale to rozhodně jako není triviální věc, že vzrůstá ta komplexita jako těch organismů na Zemi. Já už budu za chvilku končit, takže jako možná i to, že na Zemi jsou takhle komplexní organismy, je důsledkem právě neadaptability. No. A navíc tomu nasvědčuje i další doklad, a to, že na Zemi po nějakých, řekněme, nejméně 2 miliardy let, ale ono spíš tak 3, 3,5, žili jenom nepohlavní organismy. Potom vzniklo někdy pohlavní rozmnožování, tady jako je ta spirála, kde se odvíjí ten čas, někdy jako třeba tady vzniklo to pohlavní rozmnožování. No a od té doby se najednou jakoby ta evoluce strašně akcelerovala, protože předtím jako život vznikl někdy krátce po vzniku Země, jako teď se zdá, že spíš třeba několik desítek, maximálně stovek milionů let, ale těch nějakých jako 2, 3,5 miliardy let zůstával ve stádiu těch jednotlivých prokaryotických druhů, které vypadají prostě jako dnešní bakterie, ty synice z toho proteorozoika jsou nerozeznatelné od těch, co žijou dneska. Ty druhy jsou stabilní po miliony a stovky milionů let. A najednou, když vzniklo to pohlavní rozmnožování, tak se to všechno hrozně akcelerovalo.
Určitě jste někdy pak slyšeli o kambrické explozi, kdy říkalo se, že během několika málo milionů let vznikly všechny kmeny mnohobuněčných živočichů. Dneska se zdá, že to je o něco další období a že ještě musíme rozlišovat, kdy vznikly jako kladogeneticky, vyloženě ty jejich jako předkové, ty linie, a kdy se nějak změnil jako ten jejich fenotyp, vzhled zásadním způsobem. Ale přesto jako to je poměrně náhlá událost, kdy nastala exploze prostě té diverzity a disparity tvarové bohatosti těch mnohobuněčných živočichů a organismů vůbec. A ta evoluce pokračovala prostě jako úplně jako jinou rychlostí, jiným tempem, naprosto odlišným od toho předchozího. Zase jako věc, co by přesně vyplývala z té teorie zamrzlé evoluce. To jsem teďka říkal, tomu se jinak jako odborně se říká, že to jsou ultrabraditelní druhy, ty, co se tak dlouhou dobu nezměnily. No a vlastně jako to může hrát, ta teorie, pokud bude nějak podpořená, tenhle ten mechanismus je zásadní roli v evoluci života na Zemi, protože bez něj bychom mohli čekat, že tady budou nějaká jako ta prokaryota, ty jednobuněčné organismy, to jako život by vzniknul, ten vzniká asi jako zřejmě celkem zákonitě a velmi rychle. Možná jako nějaké jejich kolonie, ty známe už třeba z toho prekambria, možná by vznikaly třeba i nějaký jako složitější živočichové, no ale rozhodně bychom nemohli čekat z nich vznik nějakých jako sofistikovaných mnohobuněčných živočichů, natož jako typu třeba jako savci, ptáci nebo člověk. A to má jako docela zásadní důsledky, zase nějaké implikace té teorie zamrzlé evoluce, které tu nebudu rozebírat. Ale můžeme pro ní nalézt i nějaké jako další doklady, třeba to, že trilobiti očividně ve své evoluci měli zprvu obrovskou disparitu, potom co vznikly v kambriu v rámci jednotlivého druhu, že i jedinci v rámci jednoho druhu byli strašně různí a prostě jako je jen těžko je tam zařadit a postupem času se to čím dál víc jakoby kodifikovalo, se to čím dál víc zadrátovalo, až ti pozdní trilobiti, od někud tuším z Devonu nebo kdy, mají nejenom nízkou jako druhou bohatost, to už jako byli na ústupu, ale jsou extrémně konzervovaní, že v rámci toho jednoho druhu jsou už všichni naprosto stejní. Takže jako kdyby tam nastávalo prostě nějaké jakoby tohle zamrzání na téhle úrovni. A tady jenom jako ilustrace té kambrické exploze, kdy vznikly ty mnohobuněčné živočiši. Další věc, co by nasvědčovala té teorie zamrzlé evoluce, je, že se zdá, a třeba Stephen Jay Gould to hodně popisuje, když se o tom vedou docela silné diskuze, že většina těch dnešních kmenů, nebo až na mechovky naprosto všechny, ale asi i ty mechovky tam vznikly v té době, a spousta dalších, které jako už od té doby vymřely, vznikla v tom kambriu, ale žádný další nevznikl potom a zdá se, jako kdyby v dalších obdobích vznikaly jenom nějaké jakoby taxony nižší a nižší úrovně. On to může být takový jako náš optický klam a tak se to třeba často vysvětluje nebo odvysvětluje, ale možná to tak jako vůbec není. Možná opravdu ta příroda, ty mnohobuněční živočichové měli jakoby zprvu nějakou schopnost úplně zásadně měnit tu svou tělní architekturu, nakládat s tím moduly, jak chtěli, no a postupně se to čím dál víc jakoby zamrzalo v těch jednotlivých kmenech a mohli se měnit jenom v čím dál méně podstatných vlastnostech. No a jako naposled takovou úplně jako nejzajímavější věc, nebo úplně jako jenom největší zajímavost, že by to mohlo mít i třeba nějaké astrobiologické predikce pro to, co můžeme čekat při výzkumu života ve vesmíru, že třeba pokud ty organismy místní nebudou mít nějakou obdobu toho pozemského pohlavního rozmnožování, tak nemůžeme čekat, že by byly nějak komplexní a prostě zajímavé pro nás, to by byly jenom nějaké jako obdoby těch prokaryot pozemských. No a může to být jako odpověď i na tu otázku, jo, paradoxu ticha. Proč jako, když ve vesmíru je tolik hvězd a zřejmě u všech se nachází nějaké planety a značná část z nich je obyvatelná, proč teda jako nás ještě nekontaktovala nějaká mimozemská civilizace, když by to bylo tak jako na Zemi? To by jich muselo existovat tisíce, ne miliony v naší galaxii. No a ono to možná je tím, že jako to byla docela veliká náhoda, že vzniklo to pohlavní rozmnožování, to vůbec není zákonité. A pokud nějaký takový jako podobný proces nevznikne, tak neexistuje žádný selekční tlak pro to, aby se jako zesložitovaly ty místní organismy a dosáhly třeba nějaké jako úrovně těch inteligentních bytostí. No a abych se vrátil k té historii, jako jestli má cenu teda vymýšlet nějaké ty další teorie nebo nemá, tak jako můžu říct, že očividně už jako má, už proto máme nějaké zastání. Ve světě se to hodně řeší v poslední době, tady to je z článku z roku 2008, Deep Postmodern Evolution, už jako ten název vypovídá za vše, že skutečně jako se jako houby po dešti vyrojila spousta různých konceptů, které z různých stran jako nabourávají, pomlčka doplňují tu moderní syntézu. Nic proti ní, oni ty mechanismy, které popisuje ta moderní syntéza, jako jsou strašně důležité a zásadní, ale jako asi to nejsou všechny. A můžu jmenovat třeba jako to Evo Devo, nebo Eco Evo Devo, které
do toho ještě tahá jako v souvislosti s ekologií a to mělo blízko to, co říkal David. Třeba biosemiotika, makroevoluce, makroekologie, nějaká jako evoluce těch genů, že ty geny nejsou tak jednoduché, jak jsme si představovali, ale třeba i ta evoluce evolvability, o čem jsem v podstatě teďka mluvil. Takže jako je nějaké zatmění číslo 2, jakože by ten přírodní výběr nehrál tak důležitou roli a spíš jako hrály důležitou roli všechny ty ostatní mechanismy. Kdo ví, možná, jako jenom tady nakonec od Ivana Horáčka taková jako dobrá definice, co to je evoluce, evoluce jako superpozice apomorfií, evolučních novinek, modularit a kontextů, které je produkují. Jsou opravdu jako jak ty modularity, ty moduly, o kterých jsem mluvil, ty kontexty, kontextová závislost a všechno. Takže jenom na závěr, můžeme čekat, že v příštích letech až desetiletích se jako zřejmě udělá nějaká zásadní revize té evoluční teorie, nebo přinejmenším nějaké zásadní doplnění jejich, to, co se jako teďka navržený název Extended Synthesis a teorie zamrzlé plasticity, teorie zamrzlé evoluce, o tom jsem teďka vyprávěl, tak jenom tak jako na shrnutí. Snad to nebylo tak dlouho, abych to musel říkat znovu. A vyplývá z mnoho implikací, mnoho možností testování a tomu se teďka nějak věnujeme. Takže jenom bych poděkoval profesoru Flegrovi, který ty teorie vymyslel, které teď rozvádíme. Tady mám malou reklamu na moji knižku, která vyjde podle té diplomky, kterou jsem zmiňoval o pohlavním rozmnožování a jeho souvislosti s evolucí a jeho evoluci. No a panu profesoru vyjde u akademie teďka v nejbližších týdnech další knížka jako k teorii zamrzlé evoluce, která se bude jmenovat o původu rodů, takže se na ní můžete těšit. A děkuji vám za pozornost. Jenom malou poznámku, jsem říkal, že mám v nárůstu komplexity by nějaký vážný důvod. Myslím si, že jako by co měla říct termodynamika, takže myslím, že pan profesor Šestáví potom mohl se měl následit na to navázat. To byla taková poznámka, takže prosím, tam jsem měl nějaký dotaz. Já bych chtěl poděkovat za tu přednášku, se to hrozně líbí. Ač nejsem biolog, tak vždycky jsou ty věci zajímalo a chtěl bych se zeptat, jestli v rámci té teorie zamrzlé evoluce nějakým způsobem řešíte otázku toho, co Dawkins nazval extended phenotype, potomorfická kultura a tak dále, protože zřejmě jako každá evoluční teorie musí na tuhle věc narazit dříve nebo později, nějak se s tím taky vyrovnáme. Jo. To extended phenotype je jedna z nejzajímavějších věcí, který jako Dawkins takhle pojmenoval. On se nedá říct jako u většiny věcí, že by je vymyslel, ale on je výborný v tom, že ty věci vždycky vypíchne, zdůrazní je a jako spopularizuje, což já to rozhodně nechci pomlouvat, i když tak někteří pomlouvají. Takže jo, extended phenotype, to, že ty organismy, jako, nebo ty jejich alely, ty geny nemusí ovlivňovat jenom jako tělo toho samotného organismu, ale můžou stejně tak ovlivňovat třeba prostředí, ve kterém ten organismus žije, tak bobři si staví třeba svoje hráze a tak, anebo můžou ovlivňovat dokonce přímo nějaký jiný organismus, třeba jako ty paraziti, že ovlivňují svoje hostitele. Takže jo, to je takový jako hezký doklad právě proto, že ty geny, ty jednotlivé alely jsou nějaké evoluční entity a ono v určitém způsobu je to pravda, ale jsou to takové jako hodně spřažené evoluční entity, a z nich některé můžou někdy jako zdivočit, potom se zdají hodně samostatné, ale po většinu času jsou jako dost zadrátované, nemůžou se měnit. No, jestli to nějak jako řešíme v té naší teorii, no, že by jako přímo ovlivňovaly ty geny nějaké další organismy. Já si myslím, že by to jako přispívalo spíš k tomu, že by jako to bylo ještě silnější nějak jako to provázání vlivu těch genů a spíš to vede k nějakým jako těm frekvenčním závislostem třeba u těch parazitů. Ale jako přímo konkrétně jsme se tady tomu nevěnovali, i když jako teoreticky samozřejmě to jako známe, to zajímavé, tak jako se to tím prolíná. A k tomu, co jste říkal, ještě to druhého, ta kultura, jako to je strašně zajímavá zase ta teorie memu. A Tonda Markoš od nás, Anton Markoš, že bývalý vedoucí naší katedry, dokonce měl celý jeden biologický čtvrtek o tom, že teorie zamrzlé plasticity, ta dynamika a ty mechanismy jdou výborně aplikovat i na lidské společnosti, což zase taky, když z vás je řada humanitních věců, vás mohlo zajímat, že i u těch lidských společností to vypadá, jako kdyby se na počátku mohly nějak měnit, ale čím dál více jako ty vazby zesložitují, prostě narůstá ta byrokracie a všechno a postupem času jsou čím dál jako zadrátovanější, elastičtější. Třeba dokážou na ty jako hrozby reagovat jako rychle, ale jenom do určité meze a pak se rozpadnou a prostě jenom nějaká revoluce může to jako změnit. Děkuji za pěknou přednášku, já jsem zmiňoval na konci tu epigenetiku, ale já myslím, že ta epigenetika jako
a jednu z alternativní teorie, ale do té teorie zamrzla evoluce na vyslovníky vítra, tak jako bez úplně jednou právě bez úplně. Tedy ty adaptační změny, o kterých jste hovořil, aby se toho variabilitu vysoko, to jsou mnohem lepší, vysvětli tam samozřejmě nějakou metylací nebo těch protigenetických, to mělo být. To nemělo být jakože to je součástí teorie zamrzlé plasticity nebo tak, to je spíš takový jakoby seznam těch doposud dost opomíjených jako směrů. Samozřejmě jako může spousta různých jako fenotypových znaků být jako epimutacemi a ne mutacemi a může jakoby tady ta jakoby nadstavba nad tou genetikou samotnou hrát obrovskou roli a jako jo, je to určitě všechno složitější a my neříkáme jako, že by nějaký jako rychlý změny nebo tak mohla vysvětlovat jenom ta evoluce nebo jenom ten vysoký genetický polymorfismus, to jako ve spoustě případů to jsou epigenetické změny, ať už třeba ty kolůžky v těch jezerech a tak, tam jako třeba hraje ta epigenetika velikou roli, když se jako velmi rychle mění ten jejich fenotyp, ale jako jsou doklady, kdy je opravdu prokázáno, že to je jako genetická změna a nastává rychle ta genetická změna, ne že to je epigenetické. Tam třeba ty velikosti potkávají pro závislosti na prostředí do generace F6, tak to je vysvětlí epigenetikou takzka exkluzivně a funguje to tak, jako tam je to jako doplněno. Jo, dobře, ono to je už starší doklad, pokud vím, a ještě takový jako idealizovaný docela oproti té původní studii, jako z té klasické doby. Ale já si myslím, že by proto šli najít jako novější doklady a přeci jenom tady to je jako víc popularizační. Já jsem se takhle jednou, že by ještě to bylo podlo, ale to musím ukončit, když tak v kulách, můžete pana kolegu ještě důležit. Já bych ještě poděkoval.